Čili dneska byly Vánoce a já jsem dostala věci, které kvůli jedné se málem rozbrčela, ale to je jedno. A teďka si tu jdeme udělat takový holíček, jak to mám prostě jakože říct. Protože ono je těch věcí méně, než jsem dostávala jakože předtím, ale jsou dražší. Jo, a ještě jsme dostali jeden takový obrovský dárek, ale k tomu vám pak udělám jiné video. Takže začneme asi tady tou bombou do koupele, která má takhle zezadu oranžovou. Je to takový prostě malý lvíček. Potom mám bombu do koupele, která strašně hezky voní. Actually strašně hezky. Potom mám dvě takové nechty. Tohle se mi strašně líbí. Je to prostě takové... To je ještě takové troskové. Potom to je takovýhle Lidl. Výbamek. Lidl. Krásný. Potom mám takovýhle skicáček. Tu mám spodní prádlo. Můžeme i ponožky. Pyžámko. A udělám try on. A tady tyhle krásné tepláčky. Já je tam miluju. Actually, vezmu si já hned první den do školy. Jo. My jdeme do školy až 13. a vysvětlím vám proč. Mám tady tohle. Jo. Jsem to rozbalovala, že jo, teď jsem takhle utrhla jakože ten papír. A co asi jakože jsem s tím roztrhla i tohle. No tak nevadí, že jo, to se stává. Nenormálním lidem, ale jenom mě. OMG! Takové jako prostě... To úplně jakože... Úplně jakože mimo. Jsem myslela, tam jsou ještě další karty. To jste mi neřekli. Tam jsou ještě další karty. OMG. OMG. OK. Jsem rozbala další věc. Teďka jdu pro další. Wow. Potom, když už jsem teda začala ty hry, tak tady mám další, kterou jsem si strašně přála, protože já už nechodím do družiny, ale chodila jsem. A prostě to byla naše oblíbená hra s paní Vychletovou, jo. Teď už to nemá paní Vychletová s kým hrát, jo. Ale rozhodla jsem se, že to bude asi moje oblíbená hra. Jmenuje se to teda Bum Bum a je to fakt skvělý. Actually, potom mám tohle a tohle, ale to má svůj příběh. To má svůj příběh. Já to actually teďka nemůžu otáčet, ale už mám tady postavený, no. Proto to nemůžu otáčet. Jste si všimli, že jsem velká faninka styček, když tady mám milion postaviček. No. Dále. Já tam nechci jakože takhle... Dám tady tu vanilku. Já myslím, že mi rodiče koupí takovou tu malinkou, jo, prostě. Ona je totiž malá a velká. Moje mamka měla malou. A už mi asi rok slibuje, že mi koupí tady tu vanilku. Ale já neviděla, že mi koupí tu velkou. A mi actually koupili tady tu velkou.
Každopádně jsem z ní totálně nadšená. Je strašně hezky vládne. Je to jméno. Úplně I love it, jo. A potom, až se to teda všechno rozbalila, teda kromě těch karet, jsem některé věci ještě nerozbalila, jako tak úplně, ale potom mi koupili tady to Sol de Janeiro, já si přala na Vánoce, protože jsem se ho chtěla koupit, jakože já jsem si to Sol de Janeiro chtěla koupit za peníze, co jsem dostala na narozeniny, a řekla jsem se, že ne, utratím to za něco jiného. A nevím, za co jsem to už jako všechno utratila, jo. Ale nakonec jsem si to přala na Vánoce. Ale teďka teď přichází to, čemu jsem se málem rozprčila. Jako první jsem rozbalila tady tyhle. Což já jsem chtěla vysoké, takže to nebylo jakož úplně jo. A bylo to jakože jo. Jako jo, jsou to tady konversky. Jsou pravé. Mám od nich i kramizi. Ale potom jsem rozbalila tyhle. Kámo, já jsem actually třeba 10 minut dlouho. Jsem actually se skoro rozprčila. Já jsem já nemám slov. Já jsem z nich málem odvedla, actually. Oni se budou použít. Protože prostě já fakt říkala, že ne, že mi roste strašně moc noha. Ale actually v každém obchodě já věděla, že to zabere. V každém obchodě jsem říkala, dívej, tady mají konversky. Prostě dívej, to je naporpený konversek. Mají jakože trošku takový kožíšek, jo. Ne, nemají tady toto po celou botí. Ale rodiče museli i přímo do Converse obchodu a koupili teda v Pulsu. No a v partu 2 si teda chtěla vám řeknu ten příběh. Tohle všechno tu husu jsem nedostala, jo. To tady je jakože prostě moje husička. Jak vidíte, já vám říkám, že tu mám milion postaviček. Tam actually, jo, povlečení. Tady mám actually, Funko Popku. Tam další věci, jo, tam další. Takže, jo, miluji styče. Jo, asi jste si všimli. No a dalším partu vám řeknu teda ten příběh, takže